Tak jako jsme dělali čepice, můžu si udělat i rukavici. Já mám velikánskou ruku, tobě se tam vejde krásně. Obtáhnu si, prsty budou u sebe, paleček mírně od sebe a tady já si udělám oblouček kolem těch prstů. Nebudu je vyjíždět samostatně. No a samozřejmě i druhou ručičku. Tady udělám oblouček a pojedu dolů. No pak si vezmu voskovku a můžu také udělat to, co jsem dělala na čepici. Tady si udělám čáru, která mi bude dělat lém té rukavice. A jestliže jsem dělala na té rukavici hvězdičky, tak já si můžu také udělat takhle ty hvězdičky i na té rukavici. Na jedné i na druhé musí být stejné. A zase kousek vejš. Vidí, že palec jsem vynechala, ale můžu tam klidně tu hvězdičku udělat na paleček taky. A můžu si udělat čárku. A vždycky na obou stejně. A zase hvězdičky, protože jsme říkali, že děláme rytmus. A rytmicky se nám to opakuje. Pokud budeš dělat trojúhelníky, kolečka nebo jenom čárky, mě to nevadí. A zase čárka. A tady už udělám jenom jednu. Tak. No a úplně stejně je vybarvím vodovkama, jako jsem dělala tu čepici. No a tak, jako jsem dělala barvičku u té čepice, tak si přetřu tadyhle ty naše rukavice. A zase nemusím se bát, tadyhle přeje to nakreslené, protože pak to budu vystřihovat. Tak, když sáhnu do té barvy, tak se mi udělá hustší ta barvička, takže to musím potom zlepšit, aby ty rukavice byly stejně barevné. Tak to rozetřu pěkně a zase používám jeden směr. No a nechám to zase zaschnout. Tak. No a stejně vystřihnu i ty rukavice. Tady musím dát pozor, přesně jak jsem si to nakreslila. Tím střihem můžu zlepšit ty čárky, které se mi třeba nepovedly. Tak, mám jednu. Tady na ty údolíčka. No prosím. A já už mám rukavičky i čepici. Prosím, a já už mám čepici i rukavice.
Takže teď, ať si klidně mráz a sníh přijde, já už jsem vybavená.